Dobrý den, vítá vás cestovní kancelář Myší Ostrůvek. Dobrý den, vítá vás cestovní kancelář Myší Ostrůvek. Dobrý den, vítá vás cestovní kancelář Palavoj. Tak pojď, Jiřinka. Ano, pane šéfe. No. Ano, dobrý den. Tam byste si přála letět. Do Egypta. Ano, letadlo odlétá za 45 minut. Jiřinka vás tam povede a kolega si to s vámi si vyřeší. Díle, naschledanou. Ano, dobrý den. Dobrý Tam den. byste si přála letět. Tak my bychom si přáli letět někam, kde je hodně teplo a kde mají dobrý pivo. Mám tady pro vás Itálii, Tam ne. Španělsko. Taky ne. Letíme do Egypta. Chvíli ženská. Vůbec ne. Jiřinko, máte pro mě ještě nějaké zájemky? Pane šéf, ještě tady mám zájem do Thajska a do Ameriky. Ano, jak se vám líbí, že to nabídci? Tam ne. Počkej. Máme tady ještě to za Řecko. Taky ne. Letíme do Egypta. Počkej chvíli ženská. Tam ne. A Maroko. Tam taky ne. Tak počítej se poradíme. Kam teda poletíme? No poletíme do Egypta. Já nechci. Kde jsou ti naši stáříci? Co bude pravda? No nevím, co jste dělali, takovou dobu mi řekli. Zuby, dětko. Kde jste byli? Ale jste nás tam nechali. Prostě nedělá. Prostě tě po hlavě, že si vám to kousavý otočí do zádu. Co bych dělal? No co asi nic? Ty jsi fakt na nás hodnej. To je jedno. Kam teda poletíme? Jste do Brazílie. Přece do Egypta. Tam já nechci. Poletíme do Egypta. A já jsem chtěl jít na Sibir. Ne, do Egypta. Tam já nechci. Poletíme do Egypta. Já jsem řekl na Sibir. Já do Egypta. Tam já nechci. Bude poslouchat dospělý a poletí se do Egypta. Pávo, já jsem ti řekl, že se poletí na Sibir. Na Sibiři je moc zima. A stejně jsem tu sportku vyhrála já, tak poletíme do Egypta. Bože. Hello, Hele, tati. I want to fly. Pane, ty haláku jeden, co se dělá? Asi vyštáhni. I want to fly to Texas. Letenky do Texasu už nejsou, pane. Ježiš, to poletíme. Slečno, kam letíte? Do Egypta. No, tak já bych šla do toho Egypta. Máme pro vás zrovna poslední letenku. No, jo. No, tak jo. 2000 korun. Ježiš. Že by si to vystřelilo. Tak pojďte, poletíme do Egypta. Chvíle, pojď, koníček. Pozor, let číslo 1826 do Egypta odlétá za 5 minut. babičkou nenechali, tak bychom seděli v letadle a letěli bychom na Sibir.
Pojedeme na Mácháč.